Vítám vás u dalšího videa. Dnes tu máme hru. Já vám to tam teďka napíšu, jak se jmenuje ta hra. U tady toho videa nebudu moc mluvit. A užijte si video. A klidně mi dejte like a odběr. Klidně i zvoneček, protože aby vám přicházely nové videa. A to chcete, ne? Ode mě. Protože já mám docela super videa. Ovšem skoro. Tato hra úplně je z Google, ale tato hra není úplně z Google, ale je podobná jako Google, jako. Tak a už fakt nemůžu mluvit, protože jsem si to nakázal. Když se chcete dozvědět o této hře nějaké informace, tak je informace jsou nějaké podobnosti, nějaký malinko podobností se dozvíte v popisku videa. Tam máte nějaké informace, pár informací. No.
uvidíme se u dalšího videa. A už to teda ukončím. Tak zatím čau.